mais mon petit cogne. Takže. Hello. Zima. Všude je veliká, všude sní, všude mráz. To. Ne, umíme. Jestli chceš mít plešatýho koně, tak klidně. Takže, zdravíme vás u nového videa. Ty pak voníš. Děkuju. Dneska bude velmi specifický zajímavý den, protože budeme mít focení. A Zuzku napadlo, stejně tak jako Zuzku napadlo, abych natočila moje první video, tak Zuzku napadlo, že natočíme vlog s focením. Hagovi se ten nápad líbí. Moc. Dobrýho vínka. Tak ne, no. No, takže, teď jsme přijeli. Zuzku přijede Áďa. Takže konečně uvidíte mýho hlavního fotografa tady na videu. Bude mít radost. Nejsem to já. Mě by zajímalo, kolik těch záběrů máš, jak ho vyvádíš z toho boxu. To je pravda. Ale on je úplně vyžraný. Krásný vidět, že máme dneska velmi dobrou náladu. To je hlavní. Můžeš! Da, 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 da. Čau. Čau. Miau. Vítej. Budeme týra chodíčka. Budeme se dělat něco, co jsme ještě nevěděli. Pane, že utečeš. Na co ne? Ale to bylo ještě chvilku nastavovat, počkej. Ty na tomhle, jo? Aha. Myslím, že to zvládnem? No, budeš muset. Aha. K tomuto, dámy a pánové, se říká fotící, retušovací ohlávka. Pořádně na tom škrťáně. Nevím, jestli jsme to říkali. Říkali jsme, co budeme fotit? Ne. Dneska máme v plánu na... Wait a minute. Dneska máme v plánu fotit Hagouška ve volnosti. Jelikož nemáme žádný velký výběh, kam by se koně dal pustit, tak ho budeme muset fotit na louce. A budeme ho fotit tady na tom přístroji. Aďo, nechceš k tomu říct, jak to funguje, co to je? To je prostě provázek, který je za ušima a přes čumák a tím to končí. A je to prostě provázek. Který potom se vyzmizíkuje, sám, že jo? Samozřejmě, že sám. Takhle prostě člověk luskne a už to není. Jak prosté. Jsme ready? Vyrážíme směr louka. Jsem na to hrozně zvědavá, trošku se bojím, protože přece jenom je to něco novýho, něco, co jsme ještě nedělali. Bude to fajn, doufám. Dostali jsme fotky. A to je to, co nám tady jde, protože jsme hloupí Instagrameři. Dejte nám hejt, prosím. Natáčet v rukavicích je ideální. Sníh, všude je sníh. No děti na bobech, no hodný, tak je paša, děti nekoušou, boby taky ne. Žijem. Zatím. Hodný.
si jdu vyndat foťák. Pěj, to pojď, ukaž mi to. Pojď, ukaž nám tu výzbroj. Do toho sněhu to plaš, paráda. Nováka, ne? Tak, ukaž nám to. Oh, shit. Wow. No pojď. No pojď. Jo, tohle bude chvilku dát, jo. Dámy a pánové, to je Adel podzemský vybavení. Tyhle takových karet? To málo. Tohle je prostě vás málo karet. Tam jsou všechny tajný fotky. Tohle je dobrá, tohle je dobrá, tohle taky dobrá, ta je menší než tohle a tohle je pana hovno, ta je záložní. Správně vybavený plod. Mňau. To máme dělo. Adel podzemský. A tak teda ani vidět, že to držíš. Tak, ideál. Ty bych nemohla, kdyby se jibál. Já opět to čekám. Jsem do díry. OK. Tak jako fakt se docela rozjel. Já to pustím. A jeho jako běhám, jo. Jestli někde zveřejní fotku, jak na ním letí. Ne, to pak jak lítá vzduchem. Tohle je pustá. Oh, jí. Divoký hak. Oh, jo. Tak mám hak. To je v prdeli. Ne! Vyšel domů? Jdemo dolů. Domů běží! Nic si se tak byl prý. Chycen. Jak si tohleto představujete, madam? Co to máte za nevychovanýho koně? Ty má vrný. Podrž. Kam si utek? Stalo co za to? Jo, jo. Pěšně, že jo. Tohle doma nedělejte. Ach jo. No tak máme tu volnost. Doslova. Vezmu tam znova. Na ohlavce slonží. Jo, tak ho asi, jestli jsi spíš tady. Řekni nám, co se stalo. To nebude klusa. A tak tam ještě žádný hezký plac Vánoci, kdyby nedělal bordel. Bude nějaký bordel. Takže, tohle to nikdo nečekal, že se stane. Já jo. Já taky. Hák je v pořádku, nic se mu nestalo, on je hodnej, on prostě jako doběhl domů, nikde se nezrasil, naštěstí. Je to fakt nebezpečný to, co tady teď děláme, takže... Ale Anička chce fotky. No, já prostě si tohle fotky, když to mě tak lidi vyhrotí za tohleto, ale on je hodnej. Kdyby to vidíčko nebylo tak kluský a já neměla tyhle ty debilní rukavice, já to pořeším, bude příští zna. Tak já bych ho udržela, ale tím, že mi právě projelo to vodítko, tak
Tak mi prodalo vodička, no. Proto jsme ho vzali. Na parelku teďkonc a na normální launch. Která mi neprojede, anebo pojede i se mnou. Pokus číslo 2. No, jak ho vezmeš na tu druhou, tak bude dělat bordel. Aňa! Ty vole, já když si podívat, co tam mám na pocení, jo? Nemůžeš. Je zima, brečím zimu. Aňa, přesunu na svoji pozici. Jo, drop. Drop. Já mám se potřeba pan vypráznit. Děčku. No jo, stane se. Jak jste spokojená, paní fotografko? Dobrý? Už nám na útek. Už nám na útek. Píštím si, myslím, že to bylo. Že jsi pustila ten provázek? On to nezná. Fotící ohlávku. Jo, a jak je to tenký? Jak je to tenký, tak je to pro něj něco novýho. Tak to tolik nerespektoval. A on to nerespektoval. To je další věc. To byla naše chyba, dneska velká, ze kterých jsme poučený. Hak není zvyklý na fotící ohlávku. Fotili jsme s ní jenom jednou a to ve stáji na černém pozadí. Takže bylo takhle hrozně vidět, jak mě začala respektovat to, že se lonžuje a když jsem ho vzala vlastně na parelku, na kterou on je zvyklý, že na ní chodíme. Takže já jsem si vědoma toho, co všechno se mohlo stát, když mi hak takhle utekl. A nechtěla jsem, aby se to stalo, neudělali jsme to schválně samozřejmě. Tohle, jak vlastně probíhal zbytek toho focení, tak jsme mysleli, že to bude probíhat celý. Bohužel se tak nestalo. A vím, že to byla prostě hloupost a doma to nedělejte. Takhle. Ohradě někde uzavřený. Je lepší koně ve volnosti fotit, kde prostě v ohradě, kde není možný, aby vám takhle uteklo, což u nás bohužel není, ale musíte mě pochopit, že v Praze je sníh asi po 5 letech a že prostě jsem chtěla mít hezký fotky Hagouška na sněhu. Teď celé moje vyjádření. Nějaký doslov? A mě umr... Moje umrznutá ruka, která si... Dobrý. Tak co, pane, užíváte si teplíčko? Mám ho na parelce, takže jsem ho nemohla na uvázat, tak jsem ho hodila jen takhle. Tam stojí takový boxík zateplený, no. Hagu, Hagu, to tady jdeš pryč? Máš ňamku? Mám ňamku. Počkej, prosím. Hagu? A když máte tady jídlo, tak jo? Hagu? Ne?
se mnou ne kamarádi. On se rozbil. To je strašně děsivá. No, protože to tak vždycky, když přijede, tak se dějí o nějaký šílenosti, že jo? Já se to nemůžu. A nebo zvykle, že tam prostě musíš stát a nesmí se hejbat. To je taky možný. No, tak to bude, takže to bude tebou, nebo? No, tak to podlez a on si to vezme. Nemáš to zase tak daleko, podlezení. Ale už má náznaky aspoň, no, vidíš, jak to jde. Je, díky. Dobrý den, pane Láku. Předávání padalky. Děkuji, paní Áďo, za asistenci. Samozřejmě. Hagoušek má tady ready mešíček. A teď má na sobě takovou novinku, co jsem mu koupila. No jo, ty zdrhači. A je to deka Back on Track Warmer, která vlastně vypadá takhle. Mám na ní obřešník. Akorát potřebuju ještě nějaký provázek, protože mu to sjíždí hrozně dozadu. Ale je to vlastně deka s keramickýma vláknama, která pak slouží k lepší regeneraci, protože se vlastně prohřeje. Má tam pak krásný teplíčko pod tou dekou. Takže je to vlastně takový solárko. Tak mu to dávám takhle ještě v boxe potom, co jsem ho vytáhla ze solárka, nebo kompletně solárko nahrazuju tohletou dekou. Zuzka na mě právě hodila warmer a zjistila jsem, že v něm je fakt teplý. Yes, mega mi to slušám. Musela jsem jí udělat koně, protože bychom tady byli ještě další hodinu. Já jsem totiž okamžitě, co jsem si sedla, potřebovala udělat reel na Instagram z Dneška a nějak jako Hagouška jsem nechala ve warmu v boxu bez mešíku, takže děkuju Teto. Už se postarala, protože ještě potřebujeme jet pro Hagovo jídlo, takže nechcem přijet domů pozdě. Cože? Můžeme se podívat na poníky? Můžeme se podívat na poníky, tak se pojedeme podívat na poníky. No to mi to sluší. Bambulku máš velkou. Volnou. Děkuji ti, Zuzko, za krásný úklid tady. Za nakrmení mého koníčka a za zateplovákování mého koníčka. Umejt. Dělej. Umejt. Jakože já ti mám umejt kyblíček? No jasně, dělej. Jdeme je za koníkama. Máme hezký mističky v obě stejně. Akorát Zuzka má zalivá. Co to máš napsaný? Svačinka. Přijeli jsme za market a hned úkoluje. Čau, poníci. Kde si mám večeři? Jo. Tak pokud to Áďa stihne, tak vám sem hodím fotku z toho, jak to dneska dopadlo, aspoň jednu ukázkovou. Když jsme byli u Markétky, což je moje bývalá trenérka, pokud vám to nedošlo, tak jsem vybil telefon, takže... jsem doma, jdu stříhat a jdu spát. Tak doufám, že se vám video líbilo. To, co se dneska stalo, bylo hodně nebezpečný a nedělejte to, protože se mohlo stát strašně moc scénářů, který se naštěstí nestaly. Naštěstí Hagoušek byl hodnej, utekl domů. Takže doufám ještě jednou, že se vám video líbilo. Můžete dát like a nějaký pěkný komentík, protože komentáře si u videí čtu většinou všechny. A uvidíme se zase někdy u dalšího videa. Doufám, že teď zase budou vycházet nějak častěji. Tak papa.